jsme se dozvěděli minulou hodinu o našem městě. Novotný dává pozor. Město Most je statutární město, které se nachází při řece Dýleně. Je 14. největší město v Čechách. Kolik má naše město obyvatel? Horáčková? Město Most má 67 197 obyvatel. Já, víte, to se včera večer narodilo dítě, takže o jednoho víc. Já jsem někdo neumřel. Nech se ty šprýmy a raději nám všem řekni, jaká je rozloha a nadmořská výška našeho města. Já se podívám na internet. Rozloha 87 km čtverečních, nadmořská výška 233 metrů. První zmínky o mostě pocházejí z Kosmovy kroniky české z 10. století. Přes močálovitou krajinu vedla stezka po dřevěných mostech. Na tomto místě založil Hněva z rodu Hrabešiců tvrz a přilehající osad. Historické město bylo v 70. a 80. letech ve 20. století téměř celá zbořené. Děti, představte si, že byste měli ukázat turistům to, co je nejzajímavější na našem městě. Kam byste je vzali? Akvadrom. Letiště. Hypodrom. Autodrom. Autodrom vznikl po rekultivaci území bývalého povrchového dolu. Kromě velkých závodů se na autodromu Most denně konají motoristické akce, jako jsou firemní a prezentační dny, testovací jízdy, klubové závody, testy bezpečných jízd a podobně. Okruh je dlouhý 4219 metrů. Letiště je jedno z nejkvalitnějších sportovišť pro letecké sporty, ale také pro rekreaci. Poskytuje návštěvníkům nejen adrenalinové letecké a parašutistické zážitky, ale i kvalitní stravování a ubytování pro turisty. Hypodrom se řadí mezi velmi kvalitní dostihovou dráhu a je nejdelší v České republice. Kromě dostihu je areál závodiště využíván také k pořádání parkourových závodů a okolo závodiště je vybudována inline dráha pro veřejnost. Dobře, teď jste mluvili o místech, kam chodíte s rodiči. Některé byly vybudovány v rámci rekultivací. Vzpomenete si ještě na nějaké rekultivace, třeba vodní, které byste mohli ukázat návštěvníkům? Benedikt. Jezero Most. Matilda. Benedikt je uměle vytvořené jezero, vodní nádrž. Na místě nádrže byl dříve hlubinný důl, ve kterém se těžilo hnědé uhlí. Po vytěžení všech zásob byl lom zaplaven a je využíván jako přírodní koupaliště. Matilda je uměle vytvořeno rekultivační jezero v severozápadní části města Most. Vodní nádrž vznikla při rekultivaci zatopení lomu Vrbensky. Mostecké jezero vzniká jako rekultivace bývalého lomu Ležáky, který sloužil těžbě hnědého uhlí. Bude dosahovat maximální hloubky 75 metrů a jeho průměrná hloubka bude 22 metrů. Správně. Ale co nějaké památky? Máme vůbec nějaké, když bylo staré město zbourané? Nevím. Kostel svatého Ducha. Kostel na Nebevzetí Panny Marie. Pod Krušnohorské muzeum. Pod Krušnohorské technické muzeum je muzeum, které se zaměřuje na historii dobývání a zpracovávání uhlí. Sídlí v bývalém hlubinném dole Julius III, bývalé obci Kopisty, okres Most. Měvín je hrad ležící na stejnojmenném vrchu ve městě Most. Původní hrad byl zbořen po 30-leté válce. Dnešní podoba hradu vychází z rozsáhlé rekonstrukce na přelomu 19. a 20. století. Dnes slouží jako hotel, restaurace a rozhledna. Kostel na Nebevzetí Panny Marie. Mostě je pozdně gotický chrám, vystavěn v letech 1517 až 1550 po požáru města.